Ahoj, jestli potřebuješ prostor, přírodu a přirozenost, tak si u nás na pravém místě. Jsme malý penzionek s 2 prostornými apartmány. U nás máš prostor a ne žádné pidi místnosti. Užij si hřejivou atmosféru ohně v krbu, můžeš poznat sílu EFT terapie zaměřené na propojení emocí, mysli a těla, a to přímo u nás. U penzionku je les, louky, krásné procházky a výhledy do kraje a v létě k užívání celá zahrada s menším bazénem a dětským hřištěm. A taky koně na pastvinách, což je pastva pro oči. Můžeme ti zajistit jízdu na koni na nedalekém statku. Navíc si u nás můžeš pomazlit zvířecí terapeutickou partičku v podobě 2 mini oveček a 2 kočičích mazlíků. Jaké jsou naše hodnoty? Zdraví, envy a eko, člověčí péče, propojenost, přirozenost, prostor, jednoduchost, vlídnost, vzájemný respekt, zodpovědná svoboda a plynutí. A tohle je náš apartmán v patře. Jedná se o celý byt, asi 112 metrů čtverečních a je až pro 8 osob. Těšíme se na viděnou.